Jeden chce rozvíjet svůj talent. Sprejovat, co? Mami, neříká se sprejovat, ale malovat. Druhý vsadil na podvádění. To jsi všecko jako napsal, jo? Úvodní a závěrečnou stránku. Zbytek jsem koupil. Oba ale pořád milují... Děláte ještě grafity? No zrovna včera jsme byli. Adrenalin. Pokračování úspěšné komedie Gimple. Když mě chytnou, tak mě rovnou zavřou. Vejška. V neděli ve 20:15 na Joj Cinema.